Faber. Zpátky. I Karlovi. Zaber nahoru. Připraví se na poslední závodník z Mikulova, Pavel Němec. Ty běží pracáka? Jistě také trénoval celý měsíc. Nemůže. Co? To se nemůže. Řekl, že taky pracáka Hraček ve výjezdu vyhrál. Já nevím. Dej tam, tati! My jiný nemáme. Martin už je lepší. Ale ne, moc, jako Tak bude něco nebo nebude?